V Brně se vyučil typografem. V roce 1884 se připojil k Choděrově divadelní společnosti. Postupně vystřídal i další společnosti. Např. E. Pokorného, K. Stockého a E. Zelnerové, kde strávil 3 roky. Později hrál v Pištěkově aréně v Praze na Vinohradech. V Národním divadle v Brně. 1892 až 1894. Následně v Budějově městském divadle v Plzni. 1894 až 1896. Do Pražského národního divadla byl doporučen Otýlí Sklenářovou Malou. Od 1. května 1896 se stal členem činohry ND, kde se trval až do konce roku 1927. Od roku 1916 vykonával v ND rovněž funkci režiséra činohry. Celou dobu jeho působení v Národním divadle provázelo umělecké soupeření s Eduardem Vojanem, který zaujímal v činohře divadla vedoucí místo. Za dobu své činnosti v Národním divadle režíroval Želenský téměř 40 her českých i světových autorů a nastudoval téměř 430 rolí. Byl také divadelním podnikatelem a mezi lety 1917 až 1919 ředitelem Lidového divadla Deklarace na Pražském Žižkově. Zde uvedl cyklus českých her k 35. výročí otevření ND. Po odchodu z Národního divadla vedl vlastní kočovné divadlo. V roce 1931 založil v Praze ve Vršovicích divadelní scénu, nazvanou Jiráskovo divadlo. Literárně působil jako autor operních libret i písňových textů. Psal a z němčiny a angličtiny překládal divadelní hry i prozaická díla. Volně zapsal paměti Jindřicha Mošny Jak jsem se měl na světě. 1909. Vydal několik memoárových titulů s divadelní tematikou. Vrah a jiné čerty z hereckého života. 1903. Na křídlech Ikarových. 1909. O herectví a hercích. 1907. Umělci v Županu. 1920. Ze zápisníků Hercova. 1925. Komedie hrané i prožité. 1926. A publicisticky přispíval do mnoha časopisů. Vedl soukromou divadelní školu, kam docházeli mimo jiné František Smolík, František Roland a Jiří Štajmar.